Takže ahojky zlatička a máme tady další hal, ale tentokrát se ten hal netýká mě, ale vech zvířátek, takže pejska Rika a skinny morčátka Smíška, protože mohli jste si asi všimnout, když se natáčela video Smíška, že on má hrozně veliký mističky a musí občas jakoby vysypat tu misku v kleci, aby se úplně dostal k těm granulkám. Tak jsem si řekla, jo, tak já jsem houpa, blbá, já jsem mu koupila moc velký misky, chudáček malej, tak jsem to vymyslela a něco vám ukážu. Byla jsem tady ve městě v Superzoo a objevila jsem od značky Small Animals Good tadyhle ty dvě, čekejte, tam jsou hezky ty mrkvičky, tadyhle ty dvě krásné mističky na granulky pro Smíška a na vodičku. No a ještě dochází Smíškovi seno. A myslím, že někdo mi psal a ptal se mě, jestli se to morčátko pořídit taky a jaký používám seno pro Smíška. A mě tady to seno, díky Davidovi, mě tady to seno poradil Davča a je to premium produkt Made of Hay, Natureland Hay značka a je to ze Superzoo a je to tadyhleto seno. Tadyhleto seno, takže doporučuji všem, co si chtějí pořídit skinny morčátko. No a hlavně jsem nesměla zapomenout na pejska a to mi tam ukázal David, že uděláme malý tak jsou jerky, jak má třeba jerky steak a takhle. No, tak já miluji sušený maso, že jo? A oni udělali normálně jerky, sušený maso, pro psy, já jsem čumila jak blázen. Teda, jako můžu říct, stálo to 80 korun, žádná sláva. Takhle, meat jerky, grain free, potato free, turkey with venison fillet, teda takhle jsou filetový dokonce, for adult dogs. A je to vlastně made in EU a je to od značky Carnilov, Intervils, neřešte moji angličtinu, když tak se z toho zase vezměte nějakou dobrou hlášku. No a takhle vypadá. A rovnou uděláme takový, když to tak blbě řeknu, pojď nahoru, bacha na hlavu. Pozdravte Rikouška, čauky, takový unboxing a Rikouškovi dáme ochutnat. Lopačky. Čekejte, než si čuchne pánička. Nejdřív si čuchne pánička Čupoholik Adel. Počkej, Rikoušku. Panebože, to... Oh, tak to vypadá mega, že tomu stačí jenom jeden kus. Koukejte se, jak je to veliký. Miňám. Ty krásko. No ale nasražte to jí z frajku, nebudeš. Víte, já nechci, aby to jedlo na té nový sedačce. No. A vlastně, co vám ještě ukážu, jestli to bude natočit tam kamera, tak tamhle vlastně Rikoušek dostal do nového bytu vlastně i pelíšek vlastní. Takže už tam odnesl sušené maso. A už jde papat sušené maso. No a to by byl unboxing, hal a unboxing pro moje zvířátka. A můžete se těšit na další hauly, bude toho hodně. Mám vás ráda. Jo, a hezký pátek a přeju všem bláznům hezký svátek. Je pátek, všichni blázni mají svátek, takže i já. Jupi, můžu dělat blbosti a kraviny. Jak máte prdlou Áďu rádi? Víte, že ona vždycky myslí nějakou pecka hlášku. Takže až uslyšíte, jak jsem četla Rikouškovo sušené maso, tak si z toho vezměte nějakou dobrou hláškou, měj to zase z toho trend, bude to pecka. A normálně dneska jsem byla v Rossmanu. Třeba víte, co se stalo? Oni tam mají poslední 3 řasenky mi sporty, ty brďo. A normálně tam šla zrovna nějaká prodavačka okolo nás a ona se smála normálně, ne? Hej, tak to je halus. Oni už ani v Rossmanu nemají mi sporty. Chápete to? Jo, a víte, jak používám tu Maybelline fixu na oční linky? Ty vole, ona je vyprodaná, to nechápu, ona tam není. Ta moje fixa na oční linky Maybelline je vyprodaná. Jako by věděli, že já jsem si ji koupila a že ji používám.
A všichni začali si kupovat. Takže teďka, já mám nápad, teďka místo Miss Sporty si kupujte fixu na oční linky, takhle koukejte, máme hezký linky, si kupujte od Maybelline fixu na oční linky, děvčata. Takže teďka žádná Miss Sporty, to je minulost. Miss Sporty je minulost. Teď si kupujte Maybelline fixu na oči, na tyhle ty krásné oční linky. A vsadím se, že zase bude tady ta fixa na oční linky od značky Maybelline New York vyprodaná všude. Ho! Takže mám vás ráda.